tady máme jedny z našich nejmenších dobrovolnic, tady máme Kristýnku. Kristýnko, co pro tebe znamená 72 hodin? Pro mě znamená 72 hodin, že pomáháme přírodě, protože ti, co tady byli před náma, jako třeba ti kulucináci, tak tu zanechali odpadky a my to tady čistíme. Čistíme listí, potom když tu je plevel a třeba tu zametáváme a další věci. Dobře, a teďka jdu k našim chlapcům, kde je máme. Tak, Jirko, a co ty? Co a 72 hodin. Co to pro mě znamená? Výborně strávený čas s oddílem. A v podstatě rád pomáhám jakýmkoliv způsobem a tohle to se mi zdá jako dobrá akce. Dobře, děkuju. Já postupuji dál. Chce nám někdo ještě říct něco? Luky? No, já rád uklízím a mě se to baví. Hlavně tady uklidíme hřiště a s kamarádama je to tady super. Dobře, děkuju. Přesouvám se. Tak, a tady máme děvčata, naše velká oddílová. Tak holky, co pro vás znamená 72 hodin? 72 hodin pro mě znamená, že se všichni sejdeme a uděláme dobrý skutek, který si ten tam nahoře určitě bude pamatovat. Dobře. A co holky? A taky bolavý záda. Tak určitě zpříjemnění dne někomu. Pro mě 72 hodin znamená určitá věc nebo skutek, který může udělat pro sebe a pro ostatní. Dobře, a máš toho určitě dobrý pocit, stejně ano, jako já. Ano, přesně tak. A tady se podíváme na další naše dobrovolníky. Děcka, co pro vás znamená 72 hodin? Vydřinu. Ale jde ti to. Jo, že? Výsledek je úžasný. Ano, já zaberu výsledek. Marušené práce. Úžasné. A co pro vás znamená 72 hodin? Pomáhají. Tak. A pomáhají nám uklízet. Nebo aspoň podpořit i tady naši zranění vedoucí, kterým příště asi připevníme nějaké metličky, aby mohli také zametat. Takže... To mě natučila, ale vidíš to? Celou dobu tady jdu. Tak se tady zakecám s kamarádem a ono mě hned natučí. Takže to je... To je 72 hodin z Olomouce Nedvězí. A zdraví vás, Tuři Olomouc.